Strana 26, dívám se na prostřední žlutý rámeček, čím se zabývá vrcholy, a to sousedními a protějšími. Samozřejmě, že jdeme na video a vše podrobně ukážeme. Tak, co vidím? Vidím čtverec A, B, C, D a sousední vrcholy, které to jsou. Takže sousední vrcholy je, jsou vrchol A a vrchol D. Dále vrchol A a vrchol B, já už začínám chápat, které jsou ty sousední. To jsou vlastně krajní body strany toho čtverce. Oni se vlastně za tu stranu jakoby drží za ruce, takže to jsou jako sousedi. Mhm. Takže toto jsou dvojice sousedních stran, čili krajní body té úsečky, která tvoří stranu, čili a, AD, AB, BC, DC. Takže to jsou sousední vrcholy. Aha, a na obdelníku si ukážeme pro asi protější vrcholy. Je to obdelní KLMN. Jo, a ty protější vrcholy jsou opravdu naproti. Vůbec se nedrží za stranu. Jo. Takže to si je ukázka protějších vrcholů a tady je ukázka sousedních vrcholů. Takže protější vrcholy u čtverce by byly A a C a bod nebo vrchol B a D. No a kdybych zase sousední vrcholy chtěl vyjmenovat na obdelníku, tak to je K a L, L a M, Vrchol m a vrchol n a vrchol n a vrchol k. Takže jsme si co? Přiblížili sousední a protější vrcholy čtverce a oddelníků.